Jablonské, Petra Jablonského. Petře, pojď! Dámy a pánové, krásný dobrý večer, vlastně noc, vlastně už skoro ráno. A já si myslím, že máme prakticky 1. ledna, kdo by měl mluvit. Já si myslím, že ten začátek bych nechal na panu prezidentovi republiky, panu Petru Pavlovi. Takže když dovolíte, pane prezidente. Ano, vážení přátelé, krásný dobrý večer a dobrou noc. Já jsem velice rád, že mohu tady mezi vámi být a promluvit. Víte, ten minulý rok byl ve znamení různých změn, ale na mne se můžete opravdu spolehnout. A to znamená, i v dalším roce budete mít prezidenta, který bude opravdu sexy, odvážný a takzvaně cool. A musím říci, že jsem i od Ježíška dostal novou motorku, prostě nadupanou mašinu a já se za to opravdu nebojím vzít. Koneckonců, kdybych se za to bál vzít, tak dneska nesedím tam, kde jsem. Nesedím ani na motorce. Možná bych seděl leda tak někde na WC. Mimochodem, víte, jaký je rozdíl mezi motorkou a WC? Ano, že na motorce můžete sedět 2 a drandit, kdežto na WC jenom 1 a ještě ke všemu tlačit. Dámy a pánové, já bych zůstal u těch prezidentů a pozval bych dalšího z nich v řadě před panem Pavlem a to je pan bývalý prezident Miloš Zeman, který přišel mezi nás, respektive přijel, takže já ho tady vítám. Dobrý večer. No, dobrý večer vám všem, vážení přátelé. Jsem velice rád, že jsem mezi vámi a doufám, že si dáme nějaké dobré moravské víno. Já jsem připraven. Víte, minulý rok jsem si dal takové hloupé předsevzetí, že skončím s alkoholickými nápoji. Ano, mělo to svůj vážný důvod. Vzpomínáte si na tu loňskou zimu, jo? Jo? No vidíte, já ne. No a proto jsem zkoušel žít bez alkoholu, ale věřte mi, dámy a pánové, bylo to nejhorších 15 minut v mém životě. Ne, prosím vás, já bych se chtěl podívat na tu naši budoucnost střízlivýma očima, opravdu střízlivýma. Já vás nechci nějakým způsobem děsit, ale já jsem hovořil s panem Stanjurou, s panem ministrem financí a on se mi svěřil, říkal, já vůbec nerozumím té ekonomické situaci v České republice. Prostě já tomu nerozumím. Já říkám, no, já samozřejmě jako nejchytřejší muž ve státě jsem se nabídl, říkám, já vám poradím, já vám to vysvětlím. On říká, ne, vysvětlit to umím, ale nerozumím tomu. Dámy a pánové, já jsem vždycky věřil, že pravda a láska zvítězí jaksi nad lží a nenávistí. Ale zatím to vypadá, že jaksi kdyby byla pravda, že lež má krátké nohy, tak naši zákonodárci už s prominutím chodí po prdeli, že? Také kdybychom náš parlament napojili na detektor lži, tak si myslím, že by to vyhodilo pojistky v celé zemi. Ale doufejme, že nám ten vlak pravdy a lásky ještě neujel a jenom tradičně, jako v českých zemích, má opět zpoždění. Jinak to tady je furt jak za Husáka, že jo? Soudruzi a soudropapia. Naše Česká republika nevzkvétá. Naše Česká republika potřebuje oživení soudruhů.
A je pravda, že lidé se mě ptají, a vždycky se mě ptali, ale po té pitomé revoluci, cože bylo dřív, to jsou ty filozofické otázky života, jestli byla dřív slepice nebo vejce. Já říkám, že dřív bylo všechno. A Petře, je to teď na tobě. Pozval bych pana premiéra České republiky, pana Petra Fialu, takže když dovolíte, pane premiére. Ano, vážení přátelé, dobrý večer, krásné dobré ráno. Já bych chtěl jasně říci, že i v tom následujícím roce budeme opravdu vysílat jasné signály. Je to důležité, ale hlavně je důležité, aby byly jasné. Protože taky se někdy stane, že ty signály nejsou jasné a je problém. Třeba můj známý takhle jednou na Silvestra ráno u snídaně prostě chtěl jenom říct si své ženě, miláčku, prosím pěkně, podala bys mi sůl. A úplně omylem se přeřekl a řekl, ty jedna škaredá čarodějnice, zkazila si mi celý život. To potom ty signály prostě nefungují. A já bych vám chtěl slíbit, že my i v následujícím, nebo vlastně v tomhle roce 2025 budeme i nadále s naší vládou šetřit. Jediné, na čem šetřit nebudeme, přátelé, jsou sliby. To vám slibuju. No ne, to není pravda, že příští tady ten rok budem premiérem já. Takže, dámy a pánové, no je to pravda. No. Je to pravda, jsem člověk, který je připraven a i keď stále dostat... Co je jako... Kampaň, ano, Česká televize, evidentně. No, se to natočtě tady. No. A já dostávám třeba i výhružné maile. Na ten počítač jsem dostal výhružný mail, nebo napsal mi nějaký vyděrač, prej chci peníze, zaplať. Tak já jsem mu napsal, jako jaké peníze? Jako moje, nebo státní? A on odepsal, no samozřejmě tvoje, drobné neberu. Takže to je jasný důkaz, že v této zemi všetko si uplácím sám. Jsem samozřejmě nevinný, ale s kým budem vládnout tady ten rok 2025, tak to nevím. Mám z toho takovou trošku noční Okamuru. Ano, vážení přátelé, dobrý večer. Já vám přeji krásný dobrý den a hlavně šťastný nový rok, to je velice důležité. A chtěl bych tady jasně říci, že já už opravdu jsem unavený z toho, jak tato vládní garnitura prostě nám dělá špatné jméno. A jak prostě, třeba já jsem tady přišel dneska k Selátku a přišel jsem do té restaurace a říkal jsem, mohl byste nám tady nabídnout, pane číšníku, jako něco, co my v parlamentu nemáme? A on řekl, a co třeba takhle mozeček? A to, co tedy považuji za naprostý skandál, že česká vláda už, a pozor, možná, jako je to pravda, možná je to hoax, ale jestli je to hoax, tak naprosto pravdivý, že tato vláda už v rámci šetření energiemi normálně nechala vypnout světlo na konci tunelu. To je skandál. Petře, je to na tobě. Valašský král, pan Bolek Polívka přijel s Jožkou. No samozřejmě, vážení přátelé, dobrý večer, dobré ráno. Já vás zdravím, sousedy, přátelé, což já jsem dojel za vámi. Já bych vám chtěl vlastně doporučit do toho nového roku, přátelé, hlavně tu slivovicu. Hlavně konzumovat co nejvíce té slivovice. Protože valeští vědci, přátelé, zjistili, že půl deci slivovice každý den je nejen zdravé, ale taky málo. Protože já teď malinko trošku lavíruji, malinko jsou ty chřipky a ty virózy a podobně, tak aj můj doktor mi teďkom předepsal vlastně prcka před spaním, říkají, daj si prcka před spaním. Takže dneska jsem šel spát, včera jsem šel spát 16krát. Ale vážení přátelé, samozřejmě, já tady mám i moji bývalou ženu, kterou jsem dovezl k vám, úžasnou francouzskou
úžasnou herečku, moji ex-choď Chantal Pulen. Víš, Chantalko? No, dobrý večer vám všem přeje Chantal. Já bych si chtěla povědět, že my máme velice dobrý rodinný vztah a byli rok 2024 byl dobrý, protože naše Anička Polivková, úžasná bolek dcera, se nám vdala. Já bych chtěla pogratulovat Nadálka. A protože máme dobrý vztah, tak ona ještě loni kdysi říkala, Chantal, mám radši já si koupit psa, anebo si mám vdat. Já říkám, no víš, Anička, to je důležité, jestli ty chceš si nechat posrat koberec nebo celý život. No, vážení přátelé, dobrý večer, dobrý Vážení přátelé, já musím říct, že jsem velice rád, že jsem dneska mezi vámi. Já jsem tady vlastně náhodou, já jsem si říkal, co to tady... Ne, nejsem, kecám. My jsme na vás čekali s manželkou. Loni to bylo blbý, ten Silvestr, protože já nevím, proč něco se mojí manželce stalo s očima, jo. Měla nějaký problém, já jsem prvního ráno přišel domů, jo, a ona mi říká, čeče, Luďku, já tě nemůžu ani vidět. Ale to se spravilo a už to bylo lepší deska a já už jsem se tak v podvečer, víte, uvelebil, jo, na tom v trenkách, jo, takhle, na gauči a čekali jsme, až pro nás přijedou z televize, jo, že pojedeme k Selátku, jo, oslavit Silvestra a tak tam tak ležím a Dina mi říká manželka, hele, Ludku, ale už tady budou lidi, už přijedou z té televize, už by se směl jako oblíknout. Já říkám, co bych se oblíknout a just ne? A kdyby si po mě dupala, tak já se oblíkat nebudu, aby viděli, jak je špatně krmíš, jo? A ona se tak podívala a říká, víš co, tak si sunej ještě ty trenýrky a viděj, že nemám za co. Vážení přátelé, co říkáte? Já bych řekl, že já nevím, že by měl být pozitivní a třeba by měl vlastně vidět ty pozitiva třeba, já nevím, i na tom hřbitově. Tam konec konců můžete vidět hodně plusů, že jo? Prostě já jsem třeba nedávno potkal takovou babku, víte, právě na hřbitově. A ona se mě ptala, pane Holzmane, nevíte náhodou hrob 217, kde bych našla? A to já říkám, no to já nevím, paní, ale nezlobte se, proč vylejzáte, když potom netrefíte zpátky? Dobrý večer. Dobrý večer. Dnešní téma je, jak přežít Silvestra, že? Já si myslím, že lidi by si měli přát nejen to, jakože hodně zdraví a hodně štěstí a podobně, co tak zdraví, ale měli by si přát třeba i jako duševní zdraví, že? Nebo zdravý rozum. Protože na co vám je zdraví, když jste debil, že? Sem se dívejte, vždycky sem, rozumíte, vy taky vždycky tam, rozumíte. A co je pořád, tak hlavně je důležitý udělat si pořádek na těch silnicích v té dopravě, to je hrůza. Nebo manželka pana štábního teď udělala řidičák, no příšerný, to jsem se ptala, pane štábní, co vaše manželka, a jak se jí řídí, jaký to désky, už říkal, výborný, jen co vlezla do auta, navigace spustila, Otče žečí na nebesích,
Peťo, mám na tebe jednu prosbu, prosím tě, Povídej. nemáš tam ještě jeden valašský, my potom hrajeme takovou valašskou směsku, nám mi to hrozně pomohlo. Dobře, tak možná si vzpomenu, takový pěkný valašský si vzpomínám, jak jedna reportérka jela právě na Valašsko dělat reportáž s místními, jak se jim tam daří. A odchytila tam strýca a ptá se, strýcu, třeba takový Gustav Husák, víte, kdo to byl? Gustav Husák? Tož to nevím, dcerko, to nevím. Nevíte. A co takhle Václav Klaus nebo Miloš Zeman? Dcerko, ta jména, to jsem nikdy nečul. Tak já nevím, tak Petr Pavel nebo Petr Fiala? Nevím, dcerko. Strejcu, proboha, kde vy to žijete? Tož já jsem od Velkých Karlovic, to je u Vsetína, ví jo? Tam musí být krásně.